zaplnila téměř celou komoru. V této truhle se nacházela druhá truhla, v ní třetí a v ní opět čtvrtá. Ve čtvrté truhle se konečně objevil kamenný sarkofág, na který jsme tak dlouho čekali. Nedotčen, jako by byl právě teď zavřen s božníma rukama. Tyto čtyři truhly uvidíte v další části výstavy. V pohřební komoře jsme museli tyto truhly postupně rozebrat, abychom se dostali až ke kamennému sarkofágu. Za použití ocelových úhelníků se nám konečně podařilo zdvihnout víko. Když jsme odstranili rováž, vykřikli jsme údivem nad překvapením z této nevídané krásy. Před námi ležela zlatá maska mladého krále. Bylo to víko rakve ve formě mumie. Zlaté zdobení zářilo, jako by právě opustilo dílnu zručného mistra. Za pomoci jeřábů se dvěma kladkostroji jsme opatrně nadzvedli víko za stříbrné držáky.